příběh. A o příbězích bude vlastně i to naše dnešní setkání. A k tomu, že se uvědomí, co to vlastně je velký přátelství. Jo? A to je nesmírně cenný v dnešní době. Jo? A zároveň to má úžasný humor a je to ještě do toho napínavý. Tak co víc si můžete přát od knihy pro mládež. Tentokrát se podívají do vesmíru, což je doufám dobrá zpráva, protože já jsem chtěl vždycky do vesmíru letět. Bohužel místo mě vybrali Vladimíra Remka. Thank you.